Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Miovský. Děkuji vám. Dobrý večer. Klinika adiktologie u Apolináře v perspektivě 70-letého vývoje. Adiktologie, to je váš obor, že jo? Měli bychom to přeložit, to je návykovost nebo závislosti. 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 U vás je zajímavý, že vy přitom nejste doktor, prej. Ne, já jsem klinický psycholog. Vy jste klinický psycholog, ale vedete tu kliniku, že jo? Ano. Prostě proto, že v tomhletom oboru se potkává těch profesí víc. Vlastně aha, původně to byla dominance pro psychiatrii. Aha. Dnes se nás tady potkává těch oborů víc, ale já jsem si pak ještě zpětně, když už vzděláváme ty adiktologii, tak já jsem si tu kvalifikaci taky dodělal. A to je věc, která jako se pořád rozvíjí, že o závislosti. Jako přibývají nový teďko, k těm tradičním, jako byly tabák, alkohol, drogy, tak teďko přibývá ta digitální demence, jak se říká. A jak to vypadá, by mě zajímalo hlavně u dětí. Tak ono, ty poslední dvě dekády byly takové trochu divočejší, teď už no, se to trochu zastabilizovalo, ale ono samozřejmě to téma těch dětských závislostí je vždycky takové jako citlivé, lidi na to reagují, média na to reagují, no, ale budete se divit, ale pro náš obor je budoucnosti seniorská závislost. Seniorská? Tam jo, těch pacientů je výrazně více, o tom se téměř nemluví, my no téměř to nemáme specializované služby pro tyto lidi. A jaký závislosti mají seniori? Tak tam je vlastně taková dominance spíše v těch lécích a v alkoholu. Léky a alkohol, jo. Hodně druhů léků. Hrstička. Hrstička. A k tomu ta denní dávka. Jo. Tam je dokonce oproti těm dětským závislostem těch pacientů násobně víc. Násobně? Násobně. No vidíte, to je pro mě překvapení. No a prosím vás, jak se to dá léčit? Jaký jsou takový základní instrumenty v tom? No, tak instrumenty jsou úplně stejné a my se to tak jako učíme, protože to objevujeme. Jo? Ano. Na co se teda dělá? Základem v našem oboru je především psychoterapie. Psychoterapie? Ano. Skupinový psychoterapie? Individuální, skupinové, režimová léčba, tak jako je u nás, ale současně samozřejmě jsou i nějaké léky, když těch léků není mnoho v našem oboru, sociální práce a další. A výsledky? Když k vám někdo chodí, tak jaká je ta šance na zlepšení? Děkuju, to je poměrně dobrá otázka, protože my jsme s tím často konfrontováni, no, takže se to u nás v oboru hodně často měří a budete se divit, že třeba proti diabetikům a nebo jiným podobným oborům, kde ty srovnatelné věci jsou, tak máme velmi podobnou úspěšnost v léčbě. Ano. Ale to já to nespochybnuju. Já jsem tady si absolvoval psychoterapie skupinový. Vidíte, jako pro spoustu lidí je to velice citlivé téma, zatímco u mnoha jiných oborů na to nereagují tak výrazně, tak prostě my stále musíme obhajovat. Obhajovat, že to funguje, jo, že to je šarlatánství. To funguje. Ale tak jsem já začal, když jsem tam přišel, že jsem tvrdil, že to je šarlatánství. Ale dneska zpětně, a pak tam jsem taky pochopil, že ne. Můžete to brát jako takovýho volňáska? Jo, no tak to vám děkuju pěkně. No ale nějaký trendy dobový z hlediska závislostí, teda drogy třeba, tak u nás se často čtu, že jsme na tom špatně, že plno mladých lidí je drogově závislých a že jsme jedni na předních místech v Evropě a nevím, v kterých drogách a tak dále. Tak jak to je? No moc veselé to není, protože na špici jsme. Jo. No, to jako určitě ano. Ale na druhou stranu, no asi není tak zásadní, jestli zrovna vyběhne ta skupina látek nebo jiná. Jo. Dlouhou dobu teď se mluvilo o těch smart drugs a to, že se to dá koupit různě a je problém to regulovat. Ale na druhou stranu, ono pak právě při tady těch hysterických vlnách často zapadne to nejdůležitější a největší a to bohužel pořád přetrvává, to je alkohol a tabák. Alkohol a tabák? Jasně. Pořád. To je pořád dominance a nic se na tom až tak moc nezměnilo. Jako trochu k tomu přibylo to konopí, jako těch uživatelů je hodně, ale na druhou stranu prostě pořád dominuje. Prim má. A u nás se ten alkohol bere vlastně tak jako něco, co není ano, vnímaný. Že to není ani droga, že to není vlastně nic, pivo není alkohol, takže ono to, jako my tu kulturu máme takovou jako trochu no, zvláštní. Ne, tak my to máme tak spojený s tím, že přece pivo a pivečko a jo, tradice jo, a tak dále. Ano. A děti chodí pro pivo a cestou si dají trošku. No, a jako současně zábavné, jako jak spousta lidí má pocit, že to je opravdu hluboká součást naší kultury, a ono to tady tak dlouho není, ten alkohol, ne, jako u nás v této podobě. Jako. A jak je tady dlouho? No, ne, tady v podstatě tak jako takhle pomalučku se rozšiřují se od toho příchodu Slovanů, ale předtím v podstatě jsme byli jakou kulturou spíš těch halucinogenů tady na našem území, no. Jakých? No, tak si vezměte, že jenom lisohlávek je u nás několik desítek druhů.
Myslíte, že předtím, než bylo pivo, byli lidi na houbách takhle? No, jasně. Byli na houbách, no. Jo. No. Ale ono nám to zůstalo, protože se podívejte, jak Češi houbaři, to je pořád asi ta... ten lysohlávkovej hlad, hele. Možná taková reminiscence, ano, zůstalo. Že to tam zůstalo. Jo, to... Pivo a lysohlávky a udělat si takovej super mejdan. Takhle jsem o tom nepřemýšlel. No, ale s tím alkoholem, tak mladý lidi taky hodně pijou alkohol. Docela dost. Jo. Pijete alkohol? Ano? Ve správný míře. Jo, ve správný. Ta odpovídá rovnou jako do statistik. Správně. Každý máme jenom tu správnou míru. Ano. No, ale... no dobře, tak to se nemění, nebo nesnižuje, nebo zvyšuje? V podstatě je to pořád docela dost vysoké. Pořád docela dost. Vysoké. Ono se to taky bere, že alkohol tak moc neškodí, ne? Ano, přesně. Cigarety se říká, tabák a to je zločinný a tak dále. To je docela bolestivé téma a lidé na to velmi reagují, citlivě jako v těch médiích a jakmile prostě vždycky vyběhne nějaká taková divoká zpráva o tom, jak to pivo velmi prospívá zdraví a víno velmi prospívá zdraví. Tak vám to vždycky pomůže i na mozek, už jsem četl několik článků, jak to pomáhá. Pomůže, ono to odpojí na chvíli ano, pěkně. Ano, to bez pochyby, takže jako nervovým jedem si vylepšíte ten mozek. Ale je to nervový jed skutečně? No je, no, to bohužel je. No. Dobře, a tak je nějaká míra, tak ona samozřejmě v malém množství to asi nikdy nespůsobí katastrofu, že jo? U většiny lidí ne. U většiny lidí ne. A co teda je ta malá míra? No, budete se divit, ona ta malá míra není moc vysoká. Řekněte mi bez skrupulí pravdu. Řeknu, tak to, kde je skutečně ta hranice, kam po těch letech vraží se do toho obrovské peníze, no. Tak po těch letech se vlastně dneska ustálila ta hranice na zhruba u mužů, u dospělých mužů, zhruba okolo 20 až 24 gramů alkoholu na den. 24 gramů alkoholu na den. Což... No na piva mi to přepočítejte. Jedno pivo nebo dvou decka vína. Jedno pivo denně. Jako na celý den. A ještě pozor, abyste splnil ta kritéria toho nízkého rizika. Toho... Pozor, ten se bouzí. No. Zdeňku, to si probereme potom. Ten je na infarkt, no. Ještě je tam jedno pikantní kritérium, že na to, abyste byl pořád v té nižší úrovni rizika, tak minimálně 2 dny v týdnu byste neměl pít vůbec. Vůbec? Vůbec. To znamená 2 dny v týdnu nic a těch 5 dní 24 gramů na den. To znamená jedno pivo od rána do večera, můžu si ho rozcumlat takhle? Ano. A nebo 2 deci vína. Ano. Špatná zpráva ale je, to není doporučená dávka, to je maximální dávka. Jo, to je maximální. Pardon, bylo to 2 deci nebo 0,5 deci? 2 deci. 2 deci. Tak to si dám ty algeny asi. Tak to řeší spousta lidí, ano. No to je hrozně málo, ne? No, není to moc. Ale zase jako berte to tak, toto je vlastně ta hranice, kterou označujeme za tu nízkorizikovou a ještě nad ní je zhruba 3x vyšší hranice, kde teda potom už ta rizika na dně už letí hodně nahoru. A co tam dělá ten alkohol za hrůzu, že to popisujete, že tak málo se ho musí pít? Zvýší pravděpodobnost, že ve vyšším věku budete mít nějakou nemoc, která se přímo spojuje s alkoholem, třeba rakovinu. Ale na druhou stranu, tak z těch všech závislostí zase, když někdo si dá 3x denně 2 deci, tak je to furt asi menší hrůza než ty léky, ne? No to je otázka, to je značně u všeho nemůžete říct. No. Opravdu, jo? No tak není lék jako lék, současně tak je otázkou, kolik těch léků vlastně ono to platíčko denně třeba. Já vím, ale rozumíte, on ten život se nedá žít tak, že budete sedět doma a čekat, až zdravý zemřete. To by bylo smutný taky. Ne, nepít, nekouřit, nejíst, jenom hledět, jako vážit se, pak si dát mrkev večer a jít spát. Děkuji. Myslím si, že máte pravdu. No. Ale každý si musí zvážit, na co chce umřít. Rozumíte? S váma je srandy, hele. A vy nepijete víno, jo? Piju. Pijete, já jsem si to myslel, když jste večer, já jsem si říkal vinař. Mám rád víno. Máte rád víno, že jo? Mám rád víno. A vždycky, když pijete, tak vidíte takový černý rámeček na té sklenici. Říkáte si s Bohem? Ani ne. S Bohem můj čase? Budete se divit, mám ho rád a vychutnám si ho. Jo? No. Kolik flašek děláte denně? Je pravda, že to poslední roky na mě doléhá. Doléhá! Podívejme. A piju méně a méně. Co vás tak přijde jako taková největší ulítlost dneska? Nebo na co tak koukáte z toho vašeho oboru, myslím, s takovým úžasem trošku?
No, to trochu až jako vybočuje z toho oboru. Já jsem tak jako překvapený, jak se vlastně stala taková celospolečenská obsese jako toho nebýt normální. Nebýt normální. Jo, že to je vlastně až taková křeč, jako a je to takový děsně trendy jako nebýt normální. Nebýt, hlavně nebýt normální. A mám takový pocit, že to spoustu lidí jako vhání do toho, že když jako cítí nějakou svoji vlastní hranici, že už jsou oni ti švihlí, když cítí nějakou hranici. Jo. Je to takový trošku zvláštní trend, no. No jo, no tak jsou to takový vlny, ono se to potom možná se trošku promění, ne? No, zatím to tak nevypadá teda. No. Nevypadá? Ono to spíš vypadá, kdyby to tu společnost opravdu polarizovalo a na jedné straně budou takový ti, kteří jsou už jako úplně upjatý. Stlačený. A kteří už jsou tak normální, až se z toho pomalu můžou zbláznit. Až se za to stydějí. No, a potom takový ty, kteří jsou ulítlí furt a všude, jako no. Já myslím, že Zdeněk nesouhlasí. No, připadá vám normální? Docela jo. Jo? Jo. Dneska to bylo, já jsem alespoň měl možnost vidět kus tady předtím, než jsem si stoupil dozadu, kde už slyšet není nic. A měl jsi to docela hezká reakce. Jo, tak to je dobře. Já k doktorovi nechodím, protože mu ke mně taky nechodí, tak... Michal Miovský! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden. Na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.